Čus, Šurinka, a dneska další video zase z Minecraftu s Maky. Čusík. Dneska to máme další pokračování z našeho OneBloku modovaného a dneska, Maky, mám pro tebe hrozně dost zajímavou věc, protože ano. Jelikož jsme minule udělali tu obří mob trapku, kde se tam teda spavnou mobové až tím stylem, že když já na to najedu, tak se mi to občas jako seká. Tak ne, že ne, ale koukal jsem se do questů a nově se nám odemkla jedna taková zajímavá věc. Hele, pojď za mnou, schválně, já už jsem to tady placenul. Nevím, jestli jsi z toho všimla. Vidíš tohleto? Ano. To je Iron Mob Farma, do který když dáš laso, který bude teda samozřejmě upravený ještě pomocí nějakých dalších jako blbůstek, tak když to do toho dáš, tak jakýkoliv mob může být tady spavnovaný. Že se má prostě automaticky bude spavnovat. Chceš mi říct, že to je jako spawner nebo něco takového? V podstatě jo, ale ty tím lasem, ty který si vycraftíš, musíš jakoby toho jednoho daného moba prostě jakoby zajmout. Jakože ho v podstatě ho budeš držet v ruce, když to řeknu. A dáš jo. Ho potom do tohohle. Takže si vytvoříš svůj vlastní spawner. No, tak jsem to myslela. No, takže jako docela zajímavá věc. A to se nám odemklo díky tomu, že tady máme tady jako by tu mob trapku a já jsem tady vyzabíjel spoustu mobů. Maky na užitečku taky pěkně zabíjet. Fakt jako ta mob trapka je velmi účinná. Víte sami, že jako těch expů jako tam jede jak habaděj. Já už mám dokonce i 32. level, takže to je fakt něco skvělého. No a zároveň teda díky tomu, že taky zase jsem zabíjel nějaký další ještě moby, tak se mi odemkla nejen tahle ta ironová. Dobře, nejen tahle ta ironová mob farma, ale zároveň i diamantová, což je asi evidentně nějaká prostě vylepšená, že třeba nevím, bude to spavnout ještě rychlejc, nebo něco v tom stylu. No, takže my se dneska vrhneme do spavnování různých mobů a podobně, a nebo pro, na farmaření s mobama, a zároveň teda mám ještě připravený něco jiného právě, co jsem ještě Makyně neřekl, nebo je taky docela vtipný. Takže pokud se vám bude video líbit, dejte samozřejmě like a když tak se mrkněte na náš perč, co máte v popisku, anebo se mrkněte na můj Instagram, hoďte mi tam follow. No Maky, tohleto je první věc, co bychom dneska teda mohli dělat, takže teď jde o to, co jakýho moba by si chtěla, aby se nám nejvíc rozmnožoval. Něco, co je míromilovné, například, aby to nebyl creeper. No právě, jako já myslím třeba, jestli tady náhodou nějakýho zvíře, jestli nechceš víc nějak rozmnožit, třeba nevím, řekneš, hele, potřebujeme víc prasat, budeme mít aspoň víc jídla, jo, třeba, jo. Jo, takhle myslíš, jako ty tam myslím chtěl, já nevím, to mi asi jedno, byla by tam asi hezká kráva, ale nebo... no, jenom dvě, no. Nechceš ty pandy? Panda! Máme vlastně jenom jednu, pravda. No právě to mi to také tak napadlo. Já jsem takhle koukal těho tím a najednou říkám, hladík, máme vlastně jenom jednu pandu. Tak nechceš, že bys ti tady spavnovalo víc pand a prostě ty pandy bys mohla zavak zabíjet? Ne. No však jako potom jich budeš mít strašně moc, tak jako... A já nechci zabíjet pandy. No dobře, no tak bychom to třeba potom dali pryč, když bych bude mít třeba 10, tak to tam podle mě stačí už, ne? No dobrá, tak já tohle beru, tak. Mám teda ironovou farmu, já to teda, takhle doufám, že se ty pandy nebudou teda spawnovat i venku a to se samozřejmě uvidí. Házím to přímo do prostředka a my si jdem teda vytvořit teda nějaký to daný určitý laso, jo. Já jsem se tady už vyhledával, my potřebujeme laso, dva slime boly a dva diamanty, prosím tě. Máme, slime boly máme, koukám, a diamanty máme taky, ne, že jo? Koukám. Nejsem si jistá. Dobrý, mám je to v pohodě. A mně se teprve dal achievement to, že mám diamanty, no to je fakt skvělý. Dobrý, no. Hele, mám teda laso, chceš to vidět? No, počkej. Ježišmarja, co to bylo za obludu. To byl nějaký Guardian of Creeper, nebo co to Wilden Defense, nevím, vybral tak medvěd, který má nějaký oštěpy v sobě. No, dobře, pojď za mnou, zajmeme teď momentálně jedinou pandu, kterou tady teda můžeme mít, takže hele, šup, dobrý den, pando. Ano. Už jí mám já. Už zmizela. Tak, a já teda tohoto laso strčím přímo tady do tohohle a... Šišpera, to je týdání zvířetek, ale je to hezký. Je to rostomil, jak je pěkný. To je divný. A všimni si, když na to pravým tlačítkem klikneš, tak tam se ti jakoby vytváří jeden určitý mob. Jo, a když se to zase z toho vyndá, tak automaticky... Počkej, right click to... Jo, počkej, ty pravým tlačítkem, když na to s tím lasem klikneš, tak toho moba z toho jako dáš zase pryč. Takže... Tak. Jo, počkej, teď uvidíme, spavne se teda nějaká ta panda. Proč se spavnulo bambus? Já jsem myslel, že se budou spavnovat mobové a oni se z nich spavnujou věci. To je jako nejmenší fail.
Dobrý no, tak kdo to měl sakra tušit, a získal jsem prostě bambus, no. Toho máme asi dostatek a myslím si, že to je asi nejrychlejší strom, který můžeš vypěstovat. Já si to taky teď říkám, no. Ale počkej, uvidíme, co se spavne teďko, ještě to jenom, třeba se spavne. Ne, tak ne, spavnu se zase bambus, dobře, kašnu a to. Dobré, hele, šup, tady máme pandu zpátky. Tak já nevím, chceš, nebo chceš teda co právě... Co by se spavnovalo z kočky? No to teda nevím, ale právě se tě chci zeptat, nechceš právě z nějakýho daného moba, aby se ti žábu. Z toho... Já nevím, co dostaneš z žáby. No to já taky ne, proto bych to zkusila, že jo. No a nebo mě napadá i jako maximálně teda jako prasata, nebo něco takový, jakože budem dostávat automaticky jako jídlo, že jo. Jo, Nebo, ale tak nebo to tam cokoliv, musíš udělat čestku, nebo musíš tam udělat ještě jako dropper čestku. No jasně. A nebo jestli chceš med z čel? Ne, by... k čemu ti je med? Já nevím, no můžeš opak sníst, že jo, třeba něco takového. Nebo co když tam dám villagera? Myslíš si, že bude... Spawnovat děti, nebo co? To asi ne, ale já myslím třeba, jestli náhodou nebude nějaký maso z něho padat. Počkej, já to schválně zkusit, jo? To jsem hrozně zvědavej. Takhle, pojď sem. O to nejde, škoda, tak nic, no. Ale můžu si sebrat... Mám Iron Golema! Nechceš Irony? Jo, ty by se asi hodili, ale... Jako fakt? Jakože fakt. Dobré. Máme tam Iron Golema. Čuč, je, už tam je? Ochránce, oni už tam žádný ochránce nemají? Myslím, že se spavne, ne? Jo, spavne, ale jakože no, já myslím, vidíš. Že tam byly dva, ne jenom jeden. Ale já jsem viděl jenom jednoho, no nevadí. To tu máme teda pořežený, když tak teda jestli budeš chtít, tak potom teda v questech si potom můžeme ještě sebrat, tady mám teda mob kills, tak mám diamantovou mob farmu, jo. No a to dělá co? Podle mě, že to pojede rychlejc. A tak proč rovnou ho nedodáš do diamantu? Kytička! I redstone, jo? Nebo kytička? Aha. Dobrý, no tak já nevím, můžeme udělat ještě teda jednu laso, pokud teda by si chtěla, a můžeme tam dát třeba ještě někoho jiného, právě třeba to prase, nebo jestli chceš teda tu žábu. Ne, dobře, tak můžeš klidně prase, no. Dobře, tak to potom nějak teda pořešíme. Ale jen druhou ještě další věc, co jsem teda ještě na to teda tady našel právě v questech, je docela dost taková divná věc, nebudu jako lhát, vlastně v Underworldu, ano, undergroundu, pardon, tady v té kategorii, jsou questy, co se týče toho, že máme zabít třeba 20 skeletonů, 20 creeperů, ale když si zabiješ těch 20 skeletonů, tak získáš skeleton seedy. Jo, jako... Já už to mám teda, podle mě ty už to možná máš taky, ale já nevím, k čemu tyhle ty seedy jako jsou, jako... Jestli ti z toho vyroste prostě nějaký ten skeleton, nebo jako co to sakra bude? Já to jdu schválně rovnou vyzkoušet, co ty na to? Jo, jasný, viděl. Mě celku začíná bavit tady to zabíjení. Dobře, já teda... Počkej, co? Jo, hele, teďka jsem udělala 20x creeper. Okej, okay. No hele, mám teda kytku, jako jo? Dělám dobrý pes. Dobře, pak já tam bojuje se s těma psama. Jako ta kytka... Počkej, ne, já možná tu kytku dám teda spíš tady na naší krásnou farmu, aby jsme to teda měli tak tady u té vody. Já jí dám, počkej, jo, bych jim mohl dát jako tady SMSky. Dobrý. Skeleton seedy jsou tady, je to tier 3 a musíme teda samozřejmě nějakou chvilku dobu počkat, než to samozřejmě vyroste, jo? Je tam napsaný nějaký ten growth, takže... Máky, on se tam tady spavnul najednou, zjistil jsi nějaký nový Iron Golem. Cože? No má je u nás, čuč, a je trošku nějak divný, daleko, ne? No právě, nádej si u kytičku. Takže tohle to je docela zajímavý, ale ještě teda chci říct, že já si tady můžu dokonce sebrat i creeper seedy, Maki, jo? Mám creeper seed, takže já se trošku bojím toho, aby se fakt jako z toho nevyrostl právě nějaký skeleton, nebo aby z toho nevyrostl teďko i creeper, jo? Ale tak, hele, pro tu srandu, no co už, no. Jako zkusím se to takhle teďko tady zasadit a uvidíme, co nám teda z toho vyroste. Je možný, že nám z toho třeba vyroste gunpowder, jako zase, že nám z toho vyrostou nějaký jako věci takhle. Takže to by mohlo být celkem fajn, ale vlastně ještě tak řeknu, my když si potom zajmeme třeba creepera tady do tohohle, do té mob farmy, tak nám z toho bude padat třeba gunpowder, nebo já nevím, z nějaký jiný mob, který bychom třeba mohli takhle potřebovat, tak můžeme ho takhle využívat, viď? Jo, rozhodně, jinak máme ledního medvěda. Koukám, no. A my už máme dva, takže sorry. Je sorry, já prostě instantně do něj začne bouchat, chudák. Sorry, dobrý, musíš no. Prostě navíc. Oh, ok. No, zároveň teda já se ti přiznám, že nenašla s náhodou nějaký určitý
gem, když máme zase želvu, jo. Prosím tě, když dáš questy, tak máš kategorii magika, magická. Když zapnu questy, jo, počkej, já mám knížku. Dobrý. No, magická. No. A tam je takovej fialový gem. Swords head gem, ne. Právě takovýhle gem bychom potřebovali. A právě potom se nám můžou rozjet právě nějaký magický blbosti, jo, takže by to byla celkem sranda. Bohužel, tak ten ještě jsem nezískala. No to může být dokonce jako v orečkový verzi, ne, takovýhle jako džemík, že se to může vypálit. Jsem na to tak koukal, ale nevidím to tady teda nikde, že bychom to tady teda někde měli, což je celkem jako škoda. A ono na jednu stranu možný, že potom budeme mít jako nějakou éru s magií, jo, nevím, je to možný, no proto kopu, ono, co si budeme tahle ta, co máme teďka, tak jako je fakt hodně dlouhá. No já už ani nevím, jako jaká to je vlastně, jo, takže. Jo, já taky ne. Yes. A celkem by mě zajímalo, kolik mám. To je idiot, on se zase. No, na nic. Je, pozor, vindikátor, maky. Dobrý. No, vidíš. Vidíš aspoň k něčemu tady jsem teďko, co? No, výjimečně. Tyhle uhní, donký. Uhní? Již ne, pillager. To tak. Zap to. Dobrý. Za chvilku já teda nebudu mít meč, jo. Prosím, ty nemáš nějaký mečík? Nemám, ale můžeš si vzít iron, ne? No, asi bych měl, no. Zvlášť, když teďko máme na to farmu, veď. No právě, proto by si mohlo udělat to, aby se to tam spawnovalo jakože k sobě, nebo chápeme se. No, já bych možná jako mohl bych právě pod tím, nebo vedle toho nějak dát právě nějaký ty hopry. Teoreticky, ono to ale, já nevím, jestli by to spadlo rovnou do hopru, když to dám pod něj. Já nevím, to musíš vyzkoušet. No to spíš jako skáče nahoru, když tak řeknu, no, bohužel. A tak co, když tak kolem toho furt neustále budeme chodit, nicméně jsem sebral dalších 20 ironů, takže velmi, velmi produktivní to je. Já si možná udělám dokonce i diamantovej meč, nebo já nevím, my jsme spíš potřebovali diamanty, aby nám se tady spavnovali, to furt neustále. Jestli na to žádnou. Jestli nechceš cibuli. Farmu nemáme, týpe, co? Co tady chodí, co se teďka nachvastal, tak tady prodává za jeden emerald cibuli. Jako jeden emerald mám a chceš cibuli? Nechci cibuli. No takže žádná cibule nebude. A další želva. No tak to zabijem, no co už. Ne, no tak tam máš ještě v obilí jednu. V obilí, želva v obilí, co to je za blbost? Je, cože, vindikátor zase, já se z vás blázním. Já jsem byla na hit. Emerald, dobře, tak to by vypadl, tak nic, no. Vážně ty želvy jdou k sobě, protože tady ta voda, že jo? Čuč, jdou k sobě, moje jsou teďka u sebe. Yeah. Ale to vypadá, jak kdyby se měli rádi, protože tak je nech. Fakt jsou úplně totálně vedle sebe, dobře, taky necháme, no. Tak a teďko budu já za Maki hezky take. Maki, další villager. No, znova. No, má vypadl další villager, jako normální, myslím. A tak co s těma furt mám dělat? Já nevím, dokonce tady další vůla, já už to zabijím. Jak ho máš? No už si šel lehnout. Jo. Ach. Co to? Co? Jak jakože máme kraba? Jak je to možný? Já nevím. A jak je to sakra možný, že máme kraba? Já nevím želvičkám. No jako jo. Co to je za kravinu, jak to, že máme kraba? Co to je? To ani nevím, že tady něco takového je, že tady jsou nějaký jako custom mobové. To je cool. Ježiš, barkou jsou tu. Kočku? Je! Ne! Počka, ne! Ne! Neříkej mi, že on musí být sám. Očividně jo. Tím pádem tady to musíme rozšířit a prodloužit tady tu vodu dál a vyhnat ho k vodě. Kurňa, jsme tak jeden. Tak víš co, uděláme to jednoduše, jelikož teďko můžeme furt neustále přenášet ty moby právě co se týče tím lasem speciálním. Je, to tak je já celkem já si ho vezmu do toho lasa, jo? Dobře, tak vytvoříš pro něj místo? No, něco zkusím, uvidíme. Vždycky stavím já, tak teďka můžeš stavět ty. Tak jo, Maki, mám to postavený, chceš vidět krásně mé ubytování pro krabíka? Rozhodně ano. Tak já se tady pojď na to podívat. Ok, hned běžím, jenom tady ještě předělávám barvy. Běžím, kde? Kam mám jít? Tam dozadu? Jo, tady to máme. Hej, čuš na to. Jste místo. Oh, ideál, stačím prostě, to. Dostačující. Jako, co víc chce, jo, je to krab. Má být na pláži, má tady vodu i písek, tomu prostě musí stačit. Boží.
Já tady nějak předělávám čestky, protože máme strašně moc hodně bloků a už prostě nevím, kam mám strkat. Maki neví, kam to má strkat. Jako, nedivím se, no. Jo. Tak já jsem ti, Maki, teďko naházel zbytkový orečka, co tady prostě furt nevstát, teda jako byly. Jako, musel jsem se toho nějak tady zbavit. No a já, dojčku, místo tebe asi teda minovat, protože... Dobře. Dva najednou, jo. To by mě třeba jako nenapadlo. To... Ne. Ne. Jo. Raid. Nahoře, raid. Já to vidím, bože! Co to? Dobře, tak já teďka jsem celkem zvědavý, jestli to teda spavne. Ty krásno ty villageři, jak tam šílej. Na to se upřímně nedivím. Dobře. Slyší ten raid, ale... Nikde to není. Nahoře jsou! To si děláš srandu, že se nahoře spavnuli. A oni spadnou, možná. No ale jeden. Co to je za blbost? Bože, pojď sem, pojď k nám. Já nevím, mám si. Udělej si, možná se vystav nahoru. Asi jo, já nevím. Nebo jestli náhodou Lukáš jí by tady třeba náhodou nepomohl. To chceš? Máš? Luk. Dobře, a šípy tak... máš tady v této dolní čistě. Já jich mám 20 nebo... u sebe, jo. Takže úplně v pohodě. Jo, jako já budu zkoušet třeba je odstřelovat nebo něco. Jo, protože jenom jeden chybí už, víš, takže to by teoreticky mohlo být v pohodě. Jako to by mě fakt jako nenapadlo, že tady takhle zrovna v tomhleto módu budeme mít ty krása takhle ještě raid, jo. Je jeden pitomej villager, nebo villager, jeden pitomej pillager spíš teda, já vždycky říkám, že villager, ale on to je pillager, to je hrozný. Tálečky, pasem, přestaň se hejbát, ta... Ježišma, on tam... Kurňa, ještě se trefit, jo. Von Maki odešel dozadu, to si nějak ze mě... A, ne, vete, no chodí tam jak dement furt, já potřebuji ho nějak trefit a já nevím jak. A, už jsem ho trefil jednou, ještě podle mě jednou budu muset trefit. Počkej, on spadne možná dolů. Ne, tak ne. Ty zmetku, pojď sem. Ha, ještě jeden hit, vidíš nahoře, jak to je takhle úplně malinko. Jo, vidím, rozhodně. Jde vidět, že Maki na to vůbec nekouká, ale dobře. Pohodě. Já mám poslední tři šípy, to je fakt jako zmetek, já nevím, jak se mám trefit prostě. No tak, Maki, jsem bez šípů, skvělý. Tak ty čestce tam za tebou. No, budu si muset proto dojít. Ha, on spadl dolů. No, to je super. Idiot. Počkej, a on se zase ten raid načítá znova. No, bude jich tam víc. Ne, bože můj, dobře, já se teda radši healuju, protože bejt tebou se radši jaký připravím na větší ofenzívu. No jo, už to troubí a jsem zase nahoře. Ježíš padá, počkej, tak co, půjdete dolů oši, nebo jak to bude, ale jeden padá, dobrý. Padne jich víc, nebo jak, no tak hoši, pojďte druhý, ano, třetí. Další hezky padá zase, jo, se z něho padla další vlajka. Bože můj, těch vlajek tady bude mít docela asi hodně, co? Myslím si, že by mohla být celkem sranda, kdybych si vzal do toho lasa vlastně nějakýho Iron Golema, vystoupil bych nahoru a hodil bych jim ho tam. To asi jo. By byl potom pěkný box. Je, další spadnu, ale pro z nich nevypadne furt žádná ta, ne sekerka, ta jejich kuše, já bych ji chtěl. Nemáš nějaký šípy teďko? 9. Tak. Ne! Maki! Ne! I am kaput. Měli bychom tam udělat, proč tam není ještě nějaká brána? Brána? To fakt nevím. Co je? A proč se nespavnula u nich? A najednou tady u villagerů. Sakra, já jsem teďko nějaký chcípnul, protože mi teďko zabil nějaký pejtel ten Guardian, nebo co to je. Ale já jim teda musím zastavit, šup, nej, zastav to, dobrý, asi to je zastavený, nebo já nevím. To je zastavený. Dobrý, už to je vyřešený, tak či tak, i kdyby náhodou. Jak na to koukám, tak už zase chybí zabít jednoho pillagera, který je teda tamhle nahoře, tak já se teda pokusím ho zase teda nějak trefit, protože Maki mi teďko tady dala celý stack šípů, takže by to mohlo vyjít, doufám. A pak tady, když tak máš další stack. OK. Ha, jeden hit ještě. Já na to kašlu, takhle trefovat se na dálku, to je úplně tak jako napěst. Já si jdu vzít nějaký bloky, jdu se nahoru vystavit, už na to nemám nervy. Máš tady v celku dost bloků, už jsem ti to srovnala. Další, co to? Maki, bude raid u nich! Oni jsou vevnitř u nich, rychle! Za to, jak to, že se najednou tady spamnuli, to totálně nechápu. Ježiš. Oni jsou... Ne, pillageři. Dobrý, ale už jde ten, už jde krásně, dobrý. Počkej, on se to furt ještě nabíjí.
Kolikrát ještě tady budou? Budeme dobrý, poslední, tak kde budou? To. Zase jsou nahoře, dobrý, už se padají. Ono je možný, že jsme byli od toho trošku dál, takže se tam automaticky spavnuli, nebo nevím. No i to je možný. Jako pěkně padají dolů, ne? A občas jo. Jak hrušky, hele, další. Že je děvička? WTF? Už mi zbývá opravdu jako jenom kousíček a jo, už tady na ně krásy teda vidím. Jo, jenom tady teda vidím teda samý zase vičky, jo, takže nevím, kde mám teda zabít ty ostatní, no. Kurde, ta vička po mně hodila poťák. Jsme taky den. Jo, počkej, ta vička je součástí nich, jo, tak to jsem ani nevěděl, že ona může taky raidovat. A teď mě zabila, ale... Viděla jsem, jak se spadnou. Je to hotový, ale zase další raid, kolikrát ještě půjdou. Už padají. Maki, to je ten velkej. Kurde! To je. Ne, to je ten Revenger, nebo jak se jmenuje. Kurde, on jde vevnitř. Dojzlu! Ne. To nám pak kompletně zabijou! Maki, jestli ho nezabijem, tak jsme v hajzlu. Nebo oni jsou a. Dobrý. Sedlo? To už mám taky jedno. O, tak super! Jako myslím si, Maki, že budeš muset potom asi hojně rozmnožovat zase znova. No, oni se rozmnožují sami. Doufej. Jestli budou mít dostatek chlebů. Máme 5 villagerů. OK, tak to není zase tak hrozný, ne, teďko? 6, ne, dobrý. Maximálně tak jeden mohl umřít. Víc, nevím. Ale už zbývají tady zase jenom 2, takže já se jako pomalu jistě zase dostávám nahoru. Vypadá to, že tam je, už jen jedna, OK. Nebo, já nevím, bude to vička? Tam je teďko vidět nějaký skeletony. Jedna mi sem spadla. Ne, tak je to pillager, vidím ho tam, má zase kuši. OK. Tak jenom doufám, že mě nesejme. Ne, spadnul. Tak. Oh, tak my jsme to teda dodělali. A teď mi jenom řekni, co my jsme z toho jako dostali? Nemám páru. Já... Ne! Vážně tam nahoře někdo mě... Tam byl ještě pillager nahoře, mě se střelil, dobře. Já ale teďko... krachejtlí, kdyby tě se střelil. No právě, nevím. Jako, mě by spíš zajímalo, co jsme teda z toho teda dostali, protože většinou se z toho dostává co? Nemám páru. Já teďko už taky moc ne, ale vím, že jsem to už nějak taky jednou několikrát jako dal. Jo, nevím, nejsem si moc jako jistý. Tak či tak, přežili jsme první raid tady na ostrově, já jsem teda ani nebyl, no, nemyslel si, že tady vůbec nějaký raid jako vůbec někdy bude, ale dost mě to teda jako zaujalo, ne, že ne. Já si myslím, že bychom to možná i zároveň tady mohli ukončit, když mám zase další video, tak si běž, no. Pokud se vám raid líbilo, hoďte like a uvidíme se zase někdy příště v dalšího pokračování, tak zatím čus. Čus.